Od kdy bude, do kdy bude streamový. No já to chci právě ukončit, protože zase chodí zlí lidi a já půjdu radši se tírat zem, jenže mě zase mě se začala motat zase hlava. Ne, přece mě nic není, já si nemusím jít lehnout, vůbec. Já můžu dělat na 200%, jako to říkala sociální zabezpečení, no. A nebo ta zdravotní sestra, že to simuluju. To je na hovno pro najmutí. Z toho přijde 3000 a ty dám na tu daň a jak se tomu říká, 0 od 0 pojde. Vždycky se klepu, aby poslali 3000, abych měl na tu daň. Nic, to tady i řešit nebudu. Já na to nemám sílu. Jak se ta mrcha jmenuje? No ona je tak falešná, že se ani nepředstavila a nechce být viděná. No asi ví proč, že jo. Protože ubližuje, tak víc to obyčejný žebrák. No jo, no.